Asi jste někdy slyšeli o tom, že i skiny do LoLka mají své vlastní univerza a lore, jako třeba Star Guardiani, Odyssey a nebo právě Coven, do kterých patří všechny Coven, Eclipse, Elderwood a samozřejmě i Old God skiny. A právě starý bůh Nocturne v tomto univerzu má jeden zajímavý příběh. A jelikož jsme ještě žádné video z jiných univerzů nedělali, tak proč nezačít třeba tímto? Být vámi, tak bych se asi moc nepokoušel pochopit Coven Universe a zkrátka si jednoduše užil tento jednotlivý příběh. Třeba to někdy v budoucnu rozvineme ještě víc, ale mně bohatě stačí ten hlavní univerz a tohle bude spíše taková menší ochutnávka něčeho jiného. V těchto temných dnech je obvyklé mluvit o pralesu s jistou dávkou úcty, protože jak mladí, tak staří vědí, že to místo je velmi nebezpečné, plné nástrah a pastí, které tam připravili poslední skutečné děti divočiny. Ale nebývalo tomu tak vždy a v době dávno minulé, ještě než padli bohové, se tento líbezný národ mísil s neskušeným lidstvem, v dobrém i ve zlém. Zkazky o těchto nehodách se dochovaly dodnes. Dost možná jako poslední přeživší příběhy o nevinnější době, zaznamenané a předávané proto, aby si ti, kteří přijdou po nás, pamatovali magii, která zanikla kvůli čarodějnictví a stínu. Ale nemluvme o smutných věcech. Zde je toliko jedno vyprávění o těch, kterých se ten starý les dotkl, a o podivných tvorech, kteří v něm žijí. Neboť prales byl kdysi domovem srnatých rytířů, něžných dryád a podivných velkých i malých duchů, a někteří tam stále ještě přebývají. Možná, že pokud budeš mít štěstí a ryzí srdce, třeba jednou také jednoho z nich potkáš. Před mnoha a mnoha lety v jednom království na jihu velkého pralesa žil jeden dobromyslný manžel s manželkou, kteří pracovali jako výrobci hraček. Měli mladou dcerku, která se jmenovala Rowan a byla tak něžná a milá, jak jen dítě může být. Společně si žili docela spokojeně a ze dřeva z lesa vyráběli všechny možné hračky. Po hračkách, které vytvořili Rowaniny rodiče, byla velká poptávka dokonce i ze strany urozených rodů. A díky tomu zbohatli a proslavili se. Ty hračky se nikdy nepoškodily, nehledě na to, jak hrubě si s nimi děti hrály, a nikdy nezestárly, nehledě na to, kolik času uplynulo. Každá z nich byla uměleckým a jedinečným dílem a nikdy se ve stejné podobě nevyrobila znovu, protože taková byla magie pralesa, nebo alespoň v oné době. Říkalo se, že Rowanin praděd kdysi zachránil mladičkého ducha a jeho rodina byla na oplátku požehnána na 100 a 2 roky, aby mohli každý rok pokácet jeden strom a z něj vytvořit tolik výrobků, kolik jen chtěli. Žádný tvor neublížil jemu ani jeho potomkům, dokonce ani velký strážce Hekarim, dokud se jeho rodina neobrátí proti obyvatelům lesa a nevezme si víc než jeden strom během prvního jarního dne. Rovněž musí bydlet mimo městské hradby, což mělo symbolizovat pouto mezi duchem a člověkem, a prales na oplátku navždy rozšíří svou ochranu na jejich příbuzné. Rowanina rodina podmínky této dohody uznávala 100 a 1 rok a měla z toho radost. V předvečer 102. roku navštívil Rowan a její rodiče jeden šlechtic z cizí země. Jmenoval se Bryn a chtěl se stát králem, ačkoliv jeho území bylo vpravdě malé a jeho vliv mezi ostatními pány a dámami z království docela zanedbatelný. Proto byl posedlý cetkami, které působily dojmem bohatství a postavení. A tyto dřevěné hračky ho tak uchvátily, že se rozhodl, že jich musí mít co možná nejvíc, aby se na jeho dvoře považovali za zcela běžné. Ctihodný hračkáři, prohlásil. Tyto poklady mají nedozírnou cenu a ty je přitom prodáváš dětem této země za takovou almužnu. Nebylo by prozíravější vyrábět je pro šlechtice, jako jsem já? Mohl bych ti hojně zaplatiti a naplnit ti tvé truhlice, aby tvé rodině už nikdy nic nescházelo. Avšak Rowanin otec odmítl, protože prales rodině poskytoval vše, co potřebovala. Nechci své zboží prodávat ti kvůli zisku, přestože jejich sláva jest pro mne velké požehnání. Snažím se jen dodržovat ti svou dohodu s velkým lesem,
jak to dělával můj otec a předtím jeho otec. Ctihodný hračkáři, prohlásil Bryn. Tvá sláva je známá po celém kraji a ty chceš přesto žíti na okraji neskrocené divočiny. Vyráběj tyto poklady jménem mého rodu a já tobě postavím veliké panství na břehu řeky, aby ti všichni lidé tuze záviděli. Rovnin otec opět odmítl, protože i kdyby už jeho rodina nemohla kácet stromy, pořád by měla místo mezi líbeznými tvory z pralesa. Je mi líto, řekl. Můžeš si však zakoupit jakékoliv zboží mezi těmito stěnami a vzít si je na svůj dvůr. Nestárnou ani se neopotřebí a jsem si jistý, že ti postačí. Nyní Bryn začal zuřit. Pakliže odmítáš takto štědrou nabídku, vypálím tvou dílnu do základů. Prales nesahá tak daleko jako mé království a než ti jeho děti přijdou na pomoc, tvůj život skončí a tvá rodina bude povražděna. Tyto poklady si zaberu pro sebe a to bude konec všeho. Předtím Rovnin otec ustoupil a pan Bryn se měl vrátit za měsíc, aby si vzal všechny hračky vyrobené z posledního darovaného stromu. Otče, co si počneme? Řekla Rowan. I když má tento muž malé území, je to přeci jen šlechtic a může povolat i velkou spoustu rytířů. Pravda, řekl Rovnin otec, ale svou nadutostí uráží duchy lesa. Vezmi sobě teplý oděv od své matky, balíček jídla a vydej se na místo jménem Březulová mítina. Tam tvůj zrak padne na velký strom, tvrdý jako plátová zbroj. Vyspí se sladce u jeho kmene a duch, který požehnal tomuto domu, zjeví se ti ve snu, aby s tebou jednal. Leč pozor, neb to není duch laskavý, nýbrž krutý. Pakliže tvá slova budou falešná, či nabídka nespravedlivá, nebo snad v srdci tvém vycítí temnotu, pak odsekne ti duši a tělo tvé nikdy se neprobudí. A tak si Rowan od matky vzala teplé oblečení a balíček jídla a vydala se do pralesa, zatímco její rodiče o překot vyráběli hračky pro pana Bryna pro případ, že by její výprava skončila nezdarem. Rowan zanedlouho narazila na tichou mítinu mimo les. V jejím středu byl prastarý strom, jehož kůra zářila jako leštěná měď. Kolem něj ležely kosti mnoha lidí a jejich otrhané věci byly porostlé hlubokým zeleným mechem. Rowan na tomto místě neslyšela ptáky ani všudy přítomný šepot bez počtu duchů. Pouze ticho, jako by se ani vítr neodvážil narušit jeho nepřeberná tajemství. Cítila zde velkou hrůzu, jako by ji někdo sledoval. Ale navzdory svému strachu si rozvázala balíček, zapnula si knoflíky svého teplého kabátu a opřela se o kmen březulového stromu, jak jí otec nakázal. Brzy na to usnula hlubokým spánkem. Na líci jí tančily sluneční paprsky a zdálo se, že ty staré kosti poházené kolem už jí pranic nevadily. Uprostřed noci ji probudil jakýsi žalm. Rowan sice byla statečná a laskavá, ale ta slova skřípala a sténala jako kláda plná brouků a šustila jako větve staré mrtvé vrby. A strach se k ní záhy vrátil. V uších se jí ozývalo otcovo varování. Varování před čímsi zlověstným. A tak Rowan zvolala: Jsi duch březulové mítiny? A žalm chvíli pokračoval, jako by to byla odpověď na její otázku. Pak klády, mech, větve a stromy utichly. Žalm ustal a na okraji mítiny se objevilo podivné, znetvořené zjevení. Ruce mu visely nízko a byly zakončené naostřenými čepelemi. Hlava se oproti podivnému dřevěnému tělu obracela zcela nepřirozeně a dívala se na Rowan bez jakéhokoliv výrazu. Ved Bůh wilde mannen zilt, řekl duch, jenže tohle byl starý jazyk, mnohem starší než Rovnin praděd, a ona mu nerozuměla. Řekl duch, už je to spousta let, co mi tvůj předek poskytl pomoc. Odpusť, neboť čas nám plyne jinak než tobě a já si smrtelné jazyky často pletu. Říkaj mi Nocturn a jsem ten duch, kterého hledáš. Čeho si žádáš, dítě? Toužím slyšet ti tvá slova, však nemluv falešně,
Sic odseknu ti duši a tvé tělo bude hníti na mítině s ostatními, kteří snažili se napálit ti tvora, jako jsem já. Duch se však nepřibližoval a strach Rowan stále neopouštěl. O Nocturne, řekla. 101 rok uplynuli od té doby, co spožehnal mému domu, a rok letošní bude rokem posledním. Vždy jsme uctívali tvou vůli i vůli pralesa a v tom nikdy nepolevíme. Avšak jistý pán jménem Bryn nám nyní hrozí smrtí a my tě snažně prosíme o ochranu. Řekl Nocturne a přiblížil se. Rowan si všimla, že se vznáší nad zemí a během chůze do ní škrábe svými dlouhými čepelemi. Kosti pod sebou krájel vedví, jako by byly ze vzduchu. O tom Brynovi už jsem slyšel, i o jeho zemích na západě, kde je vzduch horký a lesů málo. Pakliže pobije tvou rodinu a ukradne vaše poklady, slibuji, že na oplátku seberu život já jemu. O Nocturne, odpověděla Rowan. My nejsme jako duchové lesa, máme pouze jeden život a když ten vyprší, odejdeme z tohoto světa a už se nevrátíme. Mohl bys proti němu konat i hned? Kéž bych něco dokázala úplatou nabídnout ti duchovi, jako si ty. Řekl Nocturne a přiblížil se ještě víc. Ruce se mu třásly vzrušením a čepele klapaly, zatímco krájely kameny a zbroje a nicotné věci roztroušené před ním. Rowan v něm cítila touhu po násilí. Snad kdybych měl to čerstvého pojísti a co teplého nositi, mohl bych se pak vydati na západ. A tak Rowan dala Nocturnovi svůj balíček s jídlem i svůj teplý oděv, přestože měl tělo z kůry a čepelí. Řekl Nocturne a zvedl se před Rowan. Jeho vyrývaná tvář jí zírala do očí. Ale mocli jsou tvá slova pravdivá? Jaký obsah asi ukrývá tvé srdce? I zabořil jednu čepel hluboko do její hrudi a zvedl její tělo vysoko nad hlavu. Leč Rowan byla tichá a odhodlaná, neboť poznala svůj osud, když spatřila kosti roztroušené po březulové mítině a ochotně ho přijala. Nocturne pak Rowan položil před sebe a její rány se zacelily. Tvá slova byla pronesena pravdivě. Svou obětinu si odevzdala dobrovolně a tvé srdce je laskavé. Dnešního dne nezemřeš. Vrať se domů a žij svůj život a pan Bryn už tě nikdy nebude obtěžovat. A tak Rowan duchovi poděkovala a když se vzbudila, vrátila se domů na okraj pralesa a její rodina si došla vzít poslední strom a pak žila spokojeně po mnohá pokolení, dokud nesplynula s lesem, jak kázala dohoda, kterou uzavřeli před tolika lety. Co se týče pana Bryna, toho i s jeho rytíři pobyl jakýsi divoký duch, zatímco odpočívali a jeho království upadlo do temného spánku, ze kterého se nikdy neprobudilo. Prales se rychle rozrostl k tomuto území a do roka jej zcela pohltil. Neunikla mu jediná duše. Jejich ostatky lze stále najít na místě zvaném Chmuroles, které prý čas od času navštěvuje duch Nocturne, aby obdivoval svoje dílo.